Dávajte si pozor na hubu. Loví bez zbraní, jo. Já lovím brdeme. Na 6 tam podle jste moc nevydělali. 6x60. Počkej, to není ještě konec. To ještě něco prý bude, je promiň. To ještě něco prý bude při to. To je při schůzi. To je hospoda, že bude něco při schůzi. Ale se bude furt, že bude něco. A ono furt první. To je pravda. Tam budou. My jdeme. Co ti děvčátka?
tam budu mít a to je to. Víc tě nebude chybět, vy? Žádný jiný dáreček ani nebudu chybět. To budeš takový dáreček. Takový dáreček. Takový dáreček. Takový dáreček. Mirko, prosím tě, pojďme na to. Ale ať mají ráno. Dáme, počkej, pojďme se hned nazývat. Ne, jenom si za telefonu. Nemoji starý musí, vole. Povolá si mě. Ne. Ahojky. Tak jdeme, pojď, jdem. Co dělám, jsem v Čejkovech ve stánku. Piju s hospodářem štamprlata. Jsem na Brant. Máme ty zkoušky těch psů, víš. Jsem na Brant. No to víš, zkoušky psí. Takže jsme mimo. Totálně. Totálně budoucí. Totálně obsazená. Totálně obsazená. Ne. Totálně obsazená. Toho možná někde seženete, když mu cinkneš na služební, tak ho někde najdete v hospodě možná. Já tě ho pošlu. Protože on ten normální sebou nemá, ale služební určitě. Jo? Jdeme, já musím ještě na tom důlu, to pojít takhle, prosím tě. Tak jo,